Dobrý den. Vánoce jsou za dveřmi a tak máme možnost na pár dní trochu zvolnit a užívat si chvil s rodinou či našimi blízkými. Protože se blíží i konec roku, můžeme začít hodnotit. Rok 2014 byl z mého pohledu nabitý nečekanými změnami a úžasnými událostmi s příjemnou perspektivou do budoucna. Po 5 letech mého působení v oblasti realit jsem se osamostatnil a začal pracovat jako nezávislý realitní makléř. Velkou podporou pro toto mé rozhodnutí byla důvěra vás, mých klientů, kteří se mnou spolupracujete při pronájmu či prodeji svých nemovitostí, mnohdy již několik let. Naší spolupráce si velmi vážím. Díky vám mohu dělat práci, která mě baví a která je mým koníčkem. Děkuji vám za to, že vaše důvěra je pro mě motivací k zlepšování mých služeb. Například natáčím videoprohlídky nemovitostí, nebo jsem zprovoznil vlastní webové stránky, kde sdílím své znalosti a zkušenosti v realitách. Všem, kteří mě znáte, bych chtěl popřát šťastné a veselé Vánoce a krásné chvíle ve společnosti vašich nejbližších. Do nového roku 2015 vám přeji pevné zdraví, tolik potřebné štěstí a také úspěchy jak v pracovním, tak v osobním životě. Mějte se na Vánoce hezky a těším se na vás v novém roce.